řešení by bylo snažit, a myslím si, že to by mohlo být našich cílů, snažit se dosáhnout potravinové soběstačnosti v těch komoditách, jako jsou brambory, zelenina, česnek a podobně, a mít kvalitnější potraviny než ty, které k nám vozí z Číny a od jiné. Samozřejmě, že u vína to jde taky, to už několikrát jsme o vínu dneska mluvili, u vína a o víny z Číku by to šlo taky. Preferovat moravské značky. Ale zas bych rád zdůraznil, že nic z toho nenařizují evropští úředníci a nic z toho nikdy neodhlasovali poslanci Evropského parlamentu. Chyba Evropy je, není vina Evropy, že se to děje, to dělá někdo jiný. Chyba Evropy je, že proti tomu nezasahuje, i když má mnohem více možností proti tomu zasáhnout, než státy třeba i větší a ekonomicky mohutnější než Česká republika.